Ahoj, já jsem Ksro, vítám vás u dalšího videa. V dnešním videu bych se rád zaměřil na osmičkové prémiový německý stěž tanku, a to nastroj Jagdtiger 8.8. Uh, Povedli se mi na streamu dvě docela pěkné hry. Já mám v oba ty hry. Teďka aktuálně vidíme verzi Snowstorm, což byl exkluzivní vlastně tank, který šel koupit na Vánoce 2015. A máme toho normálního, který si můžete koupit v Tech Tree za nějakých 7200 goldů nebo kolik stojí. Zvláštnost těchto strojů je, že vlastně na tento stroj si můžete namontovat dvě děla. Vlastně tu defaultní 88, která v té hře byla od začátku, tak po nějaké době přidal ještě 105 mm dělo, což je právě tohleto dělo. No a chtěl bych se v tomto videu pobavit o tom, jaký je v těch dělech rozdíl, nebo spíš takhle, jaký dělo je na ten stroj lepší. Máme teda na výběr teda z té 105, kterou vy, vy, vidíte teďka, jejich charakteristiky jsou hodně pěkná pene, zhruba 3100 dpm, něco přes 3100, což je hodně, a Alfa 310, velmi slušná přesnost. Já bych se rád bavil v tomto videu, v tom, vlastně, jaký dělo využít pro jaký, pro jaký herní styl. Protože každému může, děle, může sedět jiný to dělo, pár lidí se mě na to už ptalo, tudíž si myslím, že tohleto video není úplně od věci. První video je teda na mapě přístav lodi Yamato, mám teda toho snowstormového jachtigra. Ty tanky jsou úplně stejný, až na to, že tenhle ten má prostě malinko jiný název, má tam v závorce 2015, jinak tenhle ten blind trefil. A má skin. Má na sobě skin, nejde tam namontovat normální kamo. já mám ty tanky oba, mám v oba ty Jacht Tigry. Jediný rozdíl je, že prostě na tom Snowstormovi mám tu 105 a na tom, co jde koupit za goldy v těch 3, mám tu 8, -8 abych fur nemusel měnit to dělo na tom jednom tanku, bych si chtěl zahrát to nebo to. Takže tady hnedka byla pěkná ukázka té přesnosti, i té alfy, to DPM je taky brutální, 59 sekund reload, alfu 310 je fakt brutální. A takhle, když jste na topu, tak nemáte vůbec s ničím problém. I když jste v devítkách, tak máte fakt hodně slušnou penetraci. Na tomhle děle jsou ještě zajímavý ty héčka, protože v obrovitánsky narůstá, narůstá penet, uh, damage. Je to vlastně podobný děl, co má levé, Abo skoro stejný děl, co má levé, to znamená, že to má 420 damage na héčkách. To pak uvidíte taky v této bitvě, že to fakt jako pak plácá prostě kolem 450 s tímhle tím reloadem, to je plně šílení. Uh, takže Teďka jsem se vykempil, už mám nějaký damage, je to zatím tak nějak vyrovnaný, byl jsem tady v četě s Blazim, se žlázim, co chodí na streamy, tak pravděpodobně víte o koho se jedná, no a jelikož teďka začal řvát, že tady potřebuje v tom městě pomoc, tak já jsem se teda vydal vstříc novým, dobro, novým dobrodružstvím, právě tím, že mu tady pomůžu s tou stokou KV4. Tady se nějak objevilo ručko, já jsem si říkal, že jako jsem na ně musím dát bacha, protože přece je to Jachtiger, to znamená jste velmi pomalý, ačkoliv ten stroj má jako dobrý pancíř, je to prostě, je to úplně to samé jako devítkový Jachtiger z těch tří, akorát to má jiný díl, má to stejný pancíř, je to stejně málo pohyblivý, takže ten stroj je opravdu jako hodně slušný na týr. Dřív, když byl ještě starý matchmaking a jezdil proti vám kometové a 34,85, tak ten stroj byla hrozná mašina. Tady mě teda trochu sezekala ta Isuna a vobilo se růčko, který mě APčkama cinká, protože fakt ten pancíř ze předu podrží na ty 250 mm ze předu. Tady bude to krásný hečko, 447, což je opravdu nádherný. A díky tomu brutálnímu DPMku, tak jsem si tady nastřílel už docela pěkný damage, mám 3100. A s tím, že jsem tam byl ještě jeden ten blind, takže mám ještě o něco málo víc. No a furt ta bitva je taková vyrovnaná. Oba týmy mají tři tanky. Já se tady snažím nějakou uhantit to ručko a myslím si, že uh, za chvilinku taky umře. A uh, v této bitvě se myslím, že už nic nestane z mé strany. Uh, budu v podstatě schopen zabít jenom tu T-71, pokud se nepletu. Tady to můžu asi klidně posunout, protože tady se fakt nebude dít něco nějak extra zajímavého. Budu tady hodně tu testu kterou teďka zabiju. Takže 3516 damage, 2 kily, žlázy má 4, to znamená zásadáček, moc pěkný, český určitě. Uh, takhle nějak to, uh, takhle nějak to vydělává, uh, takhle nějak efektivita střelby. Uh, já pustím ještě ten druhý replay, a pak si nějak rozebereme, který dělo se podle mě hodí na nějaký uh, herní styl a který, který, dělo si myslím, že je lepší. Uh, máme tady ještě teda jednu bitvu z Kastýly, taky se žlázem, byly to v podstatě dvě, dvě, bitvy po sobě. Já jsem zjistil v, v odjet oba ty aktigry. Uh, znamená, že on má pořád účko a jsme teda na Kastýly. opět uh, jsme na topu, což je vždycky fajn. A tadyhle, tuhle tu bytu, já vám řeknu dopředu, taky budu docela dost kempit, ale zase se tady ukáže malinko, malinko jiný vlastnosti toho tanku, když máte to malý dělo. Malý dělo, 4,1 sekund trilou, což je naprosto brutální, 220 alfa. Jo, takže to je, to je fakt hodně, ale ta 105 má větší poškození za minutu. Takže jsem se ušlek, že to nevědu. Naštěstí jsem se vždycky kousnul těma pásama vyjel jsem to a uh, moje jednoduchá taktika je věci tady na ten kopec a uh, rozsekat něco co pojede tam vlastně sem do těchto míst uh, tady se objevila ta 112 dvojka no to, no to není problém, Nabyl jsem si adrenalin, s adrenalin nabím 39 sekundy 34 sekundy a 34 sekundy s 220 je fakt brutální takže tady uh, se to VZ to rozpadlo neskutečně rychle Vůbec já jsem nesvítil, že on neveděl odkud to jde Všimněte si, že mám tady na tom uh, tanku maskovačku Protože, já jsem to na po této bitvě změnil, protože jsem si nějak v hlavě ujasnil uh, Který dělo se na co hodí, o tom si pak ještě popovídáme Tady se valila VK stovka, Není problém jí tady malinko nasekat A tady je fakt vidět brutalitě toho, toho DPMka Uh, mám 15 damage, vůbec jsem se na, na to nenadřel. Uh, tohle dělo je taky přesný, ačkoliv si myslím, že ta 105 má lepší gun handling. Nevím co na tom pravdy, ale pocitově se mi s tou 105 hraje líp. Uh, podle mě ta 105 i možná přesnější a rychleji změřuje a méně se rozměřuje. Uh, což uh, beru jako velkou výhodu. Uh, prostě se mi s tou 105 hraje líp. Uh, teďka tady už nemám moc na co střílet, to znamená, že se pravděpodobně vydám někam ke kepu a trošku blíž k nepřátelům a zkusím se najít ještě, ještě nějaký pozice, z které bych si mohl nafarmit nějaký čísla. Tady opět ta pohyblivost, tenhle stroj opravdu nepatří mezi nejpohyblivější TDčka v této hře. Přece jenom je to velikánský kolos, který váží hrozně moc tun. A ten motor není úplně nejlepší, tak ta rána byla úplně marná, o se nebudeme vůbec bavit. a teďka tady furt nic nemůžu aktuálně dělat, to znamená, já se pokusím posunout. A tady, tamhle stojí sůčko. Já se nabiju, myslím, adrenalin, 3,4 reload. Snažím se mířit na pás, protože s tímhle dílem se úžasně permatrekuje. To znamená, dáte trek a díky vašemu rychlému reloadu se nepřátelé nestihnou opravit. Což je prostě úplně skvělý. Tohle je jako permatrekovací král, tenhle ten stroj. Mám 2360 damage, 2400 damage a už to nevypadá, že v této bitvě toho stihnu ještě hodně udělat. Zbývají jim tři tanky, T-49, která celou dobu tamhle kempila, Pershing na půlce HP, a to pade kilo. Pershinga teďka, Pershinga teďka zamorduju, potom co zabije žlázy teda, což je nepříjemný. Takže mu dám tady ránu a nepletuli se tak i kill. On má vidělo. dělo, a to je vidět podle toho, že to dělá krátký mně začalo sypat padekilo, to znamená, že já díky tomu, že to dělo je furt fakt vhodně přesný, tak jsem mu tu ránu vrátil. Tak jsem měl štěstí, že mi ta 49 neprobila. Dala mi jenom za 300. A já si tady můžu sfarmit. Fakt vidíte tady, jak strašně rychle ten damage roste. Tím tím je úplně neskutečný. Tak si počkám na tu ránu do toho padekila, která mi naštěstí vyjde. A myslím si, že se mi tady povede i ten kill, protože ta 3, 4, 3 hrozně dlouho nabíjí. A díky tomu šíleně krátkému reloadu jsem si fakt ten třetí kill vyžral. A teďka je to docela nebezpečný, protože T49 má derpa, to znamená 3 hečka a mohl by mě bez problémů zabít na splash. E, nicméně on to uspěchá, trefí se mi nahoru do superstruktury, to znamená, že mě dingne hečkem za 780 a já se seberu svůj čtvrtý kill. A finishu na 4000 damage. Což je fakt jako nádherný. takže takováhle, takováhle bitva, mám, mám, mám tady teda kempera, ale opět krásný výdělky, ten stroj hodně vydělává, má vysoký koeficient výdělků, takže co k nějak těmhle těm dvou tankům, abych zmínil, takhle, ta 105 je za mě lepší snajperský dílo, a to z jednoduchého důvodu, když, když snajpíte, chcete mít povětšinou alfu, protože se může stát, že když prostě ostřelujete, tak nemáte možnost konstantně střílet. Dáte ránu, musíte chvilku čekat, než vám zase nepřítel někam vyjede, pak dáte zase ránu. A s tím, jak je to dělo přesný a jak má vyšší průbojnost, což je, což vám řeknu přesně, asi i čísla, ledilo má, za, je to devítkový dílo, ne to osmičkový. Máte průbojnost 225 mm na AP a 285 mm na Goldu, což je Fakt stejný hodnoty je jako má léve. Ta 8.8. má penetraci výrazně nižší, to vidíte. A vlastně na čím delší vzdálenost střílíte, tím víc ztrácíte průbojnost. To znamená, že čím vyšší máte průbojnost při odstřelování, tím větší je finální průbojnost při kontaktu toho granátu s tím nepřátelským tankem. Takže tohleto dělo je za mě víc snajperský, to znamená, pokud radši sedíte někde vzadu, volil bych tohleto dělo. Naopak, pokud spíše hrajete aktivně a v první linii, což rozhodně tenhle stroj se může hrát v první linii, hlavně když si najdete hold down, to znamená schováte tu vanu a koukáte jenom tím 250 mm tlustým kusem tady nahoru na superstruktuře, tak fakt ocinkáte. A do frontlineu je zase podle mě lepší tohleto dělo. Ačkoliv má menší dpmko tak vy jste schopný fakt někde stát na halldown a každý 4 sekundy toho nepřítele sypat za těch 220 a efektivně si na farmě asi víc. Tady je přímo to DPM 3199 na tom malém děle. Dobře, to velký dílo má o 43 menší DPM, takže jsem se spletl. Takže řekněme, že ty DPMka jsou skoro stejný, ale tohle to dílo je podle mě lepší fakt na nějaký agresivnější hraní, protože si můžete nablízko líp permatrekovat, když na vás někdo píkne zpoza rohu, dává vám ránu, vy si ho treknete, on třeba už nemá opravy, tak vy se ho takhle můžete utrekovat, dokud neumře s adrenalinem 3,4 sekundy reload, je fakt štílený. Takže tohle to by teda za mě byly asi jachtygři, hry. ještě jednou teda schrnu, 105 mm dělo tohleto na hraní spíše zezadu a to 88 mm dělo spíše na hraní vepředu a takový to agresivnější, ta 105 mm spíš na snajpení. Takže já doufám, že jsem vám osvětlil tu tenhle ten problém prvního světa, protože docela dost lidí váhá, který dělo, tak za mě je takhle asi správný playstyle, u každého toho děla. Sice ty replay v oba byly ukempený, ale chtěl jsem vám spíš ukázat ty vlastnosti toho děla, že jedno prostě dává docela pecky a nabíjí díl, jedno dává menší pecky, ale nabíjí zase extrémně rychle. A teď jsem se vás snažil jenom vysvětlit nějak využití v praxi. E, takže tak. Tak jo, mm, to je asi ode mě všechno, pokud se vám video líbilo, určitě můžete ohnutit lajkem e, dole, v popisu videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde se snažím trošku streamovat pravidelněji, takže určitě nezapomeňte dát follow. Já se s vámi, já, já, se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu a rozloučím se s váma. Zatím se mějte moc hezky a ahoj.